Zdraví vás, je Pelikan a Kočičanda Mikeš u 17. dílu hry This War of Mine, kde se budeme zas muset opět vypořádat s dalším dnem ve válce. Nicméně docela se daří, ale po minulejšku, kdy jsme okradli nemocnici, tak to bude trošku problém menší. Ale to se prostě stává. Je válka. Takže přinesli jsme spoustu věcí. To víme. Marko je rezignovaný, tudíž ho nemůžeme ovládat. Ten je hodně hladový, potřebuji Bruna. Bruno je zase zraněný, nicméně máme dost obvazů. Tak, můžeme si uvařit. Já tady je. Jak to tady funguje? Jo, tady se jenom učíme. Jo, vyrob to. Jsou vy dva. Pavel je jenom hodně hladový. Jenom jednu? Počkat, ještě tady jsou dvě. Takže budeme muset vybrat návnadu. On mohl by přijít obchodník, jako vůbec bych se nezlobil. Jsme se trošku vyzásobili na jídlo. Měl bych zatopit. Bože můj, na toto jasně stíhám. Pojď zatopit. Zase dojde určitě nějaký palivo, už to úplně vidím. Počkej, to se tam mohl rovnou jednu dát. Joj. Jejky nánky. Já tohle můžem taky dát. Tak. Rovnou pojď zatopit. Budeme potřeba vyrobit nějaký. Chodník asi nepřijde. Palivo. Vyrábíme, jak jsme říkali. Tak se vydáme. Počká, musím poslat někoho, co tady válej. Hovada. To trochu sviští. Tady zvedne teplota. Tak, palivo máme. Kdo je tady hodně hladový? Jo, se pojď sníst. Já to pak budu se zase navařit. Bruno, uvázat. Nemůžeš si dát náš. Bych třeba sem sednout zatím. Bruno se obváže. Tak, zkus to tady něco vyrobit. Dvě porce, super. Co ty tady s tebou? Chlastat. Holy shit. Jo, vada, jestli by to upilí. Už jsou. Aha, no, ale zpovím, jak probrat některý lidi k životu. Můžu spát, prosím tě. Když taky spát, ale tyhle dva budou teďka nepoužitelný, takže na cestu se pak vydá Pavel. Tak, podívám se, jestli můžeme něco vyrobit. Můžeme vyrobit. Jo, potřebuji vyrobit tu pilu. Sakra, jsem vám zapomněl. A to by nebylo vůbec hezké. Zapomenout na takovou věc. Tak, vyrob. Jinak všeho máme tak nějak dost, ne, tyjo. Až se toho děsím. Všechny důležité věci tak nějak máme.
je dobře. Dneska nikdo nepřijde, což je takový smutnější. Pfizer vyrobit nemůžeme. Sekera. Vlastně z případě nutnosti bych ji mohl vzít sebou vždycky a máme tři šperháky. Lopatu si taky možná. Lopatu máme jednu. Nůž. Dá se tady něco vyrobit. Vyrobíti. 4 cigára. My spíš měli vyrábět nějaký léky, ne? Když lék máme relativně dost. Jídla teď taky, 4 dávky, to nám taky na chvíli vydrží. Vlastně z tohle partu bychom to mohli dotáhnout docela relativně daleko. Hlavně už teda víme, jak dostat. Tak, asi se ukončíme den a vlítneme na do toho bordelu. Takže tyhle můžou taky, jo, i když jsou. Tak jo, půjdeš hledač, jdem do bordelu. Spát v posteli. To budeš spát v posteli, jo. Taky ty budeš na stráži a ty jdeš hledat a jdeme směr bordel. Připravit, vem si pilu, nevím, co by ještě mohl potřebovat. Možná tohle. A hlavně potřebujeme být obezřetní. Je tam možná i nějaká možnost obchodování, abych teda věnoval. Bych nahlédl nějakou zbraň. Co by bylo dobře. Potřebná. Co moje, on je lehce nemocný a deprimovaný. Jo, kámo. Tady jsme to nějak prošli. Dobře, tady nic není. Všecko to tady doberem. Pak přeříznám. Dřeva je taky málo věčně. Pak přeříznám ten. Počkej, on se tam nemá jak dostat. Tady zatím nic není. A tady nahoru vylez. Tady se ani nebyl předtím. Ale víš, jak tam jít. Že nedělej furt za gorku. Joj, si děláš srandu. On ví, jak tam má jít. Možná tudy, vrchem. Seber to. A přeskoč vedle. No, to je hodně pěkný. Další. Sakra, nic, škoda. Bereme všechno. Počkej, skoč dolů. A jo, dobrý nápad. Tady už někde bude. A to je ten obchodník, myslím. Potřebujeme, pojď nahoru. Se budeme snažit co nejvíc vyhnout konfliktu. Pak ještě pojedeme do té nemocnice, ale nevím, jestli to je dobrý nápad, protože dobrý se můžeš. Sebrat, nic tady necháme. To nevím, jestli když budu řezat, a už jde dolů, dobrý.
skoč nahoru teda a rychle to přeřízni. Aby to nedělal jako je huk. Jo, to jde, to jde. Kdyby byl tady, aby to neslyšel. Tady to bude horší, ty. Sebrat vše, tam se dostanu. Ne, ale... Možná vrchem. Ale ne, nedělej za gorku. Kudy? Nahoru. Nechce spolupracovat. Ale se nedostal, je to taky zabarikárovaný, že? Tam je lednice, já jdu. Počkej, nechoď tam. By to možná mohlo jít, ty. Musím chvilku počkat, až odejde. I tak to máme dost. Relativně. Běž pryč. Nějaká ženská. Už si jedla, ty. Myslím, že tady jdu. Jo, jsou tam dveře. Už jde. Už jde pryč, běž pryč, běž dolů. Já ti jenom trochu okradu. Ty vole, on to je zabedněný. Jeeeee, hlavně, že tím tady trávím času. Zkusíme toho tradera. Dostat se k němu dolů. A dostat se dál. To je jediná přístupová cesta, zdá se. Už není zrovna nejlepší. Dobrý den, pane obchodník. Tyjo, ten to mám. Můžem dokonce i handlovat. A tohle všecko já potřebuju. Co za to chci? Musíš něco přihodit a co? Cigaret máme taky dost. Počkej, musím něco přihodit. Já se musím vrátit. A nerad bych tady ostal. Říká, že vypadám nápadně. Vrátím se domů, nebudu to riskovat. Prý tohle už neskouším. A nic neskouším. Já se vůbec neskouším ukrást. Super, vrátíme se domů. Pak tam ještě možná jednou půjdem, nebo půjdu do nemocnice. Jo. V nemocnici byla hodně potřeba lopata. Tak, co se stalo v noci? V nocici? Nic. Super. Zase jsme něco donesli. Hodně hladový, tak se najes. Hladový a unavený. Ty zatop, 6 stupňů. Hladový, lehce deprimovaný. Vezmu si prášky. Jo, vezme, super. Bruno je hladový. Co s těma hodně hladový? Bruno hnedka navaří. To by musel být z čeho. Nemám paliva, nemám nic vlastně. Ty se běž ožrat zas.
Tak, jeden opít, druhý najíst. To dáme spát, protože ožrali jak hovado. Hladový unavený, hladový lehce zraněný. Tak, chci si vyrobit nějaký cigára, kdyby přišel trader, ať máme co měnit. Ráda. Můžu taky něco vyrobit, by se mohlo něco chytit zas. Takže podle toho, kolik uložíme paliva do kamen, tak to topí. Vyrobí nějaký palivo. Hezké, hezké. Jestli nikdo nepřijde. Obchodní by mohl přijít příště, ale... Kdo ví. S nejdou se nic moc ani neděje, takový klídek. Můžeme vyrobit munici. Tři munice, protože máme jenom tři prázdné nabojnice. Tak, kraftěte, kraftěte, moji milánkové. Tak, potřebuji tenhle stůl. Potřebuji vyrobit pilu. Na lécích uzdravuje se opilý, unavený. Jináč pohodka, jídla je pořád zase málo. Třeba bych možná vyrobit tyhle dveře, ale to je spoustu surovin. Co dalšího bych potřeboval? Možná tu... Zahradní pařeniště. Co ta kytara, to je k čemu? Bych musel najít kytaru nejdřív. Jsme do velky neposlouchali rádio. No, dneska nikdo už nepřijde. Cigarety a tabák, to máme dost. Nedostatek jídla všude. Tak, ještě se podíváme tady. Třeba tyhle herbální. Potřebuji vyrobit to pařeniště teda. To vypadá, že tam by se dali vyrobit i... Vyrobit léčiva a... Tyjo. Haraburdí dřevo. Ano, trader. Fajn. Co bychom takhle měli? A dáme končit den. Tak to tady zase nevyspalí, ty budeš spát. Ty budeš spát taky, ty budeš na stráži, ty budeš hledat. A teď nevím kam. Půjdu do ty nemocnice asi ještě. Ale riskuju, že zase nebudu bordelu. Se dá ještě někam jít, tyjo, tady. Tak vidět, tak moc už míst není, jakože. Bordel, sklad, řícená škola. Ještě tady hotel. No to myslím taky bylo hodně takový uhubu. Tam jsem se hodně zdrhal, ale před 4 dny jsem tam byl. Já jdu ještě do toho bordelu asi. Ale nevím. Půjdu do té nemocnice, vezmu si lopatu a uvidím, co tam bude. Já stejně potřebuju spíš ty věci takový. Ještě řekni, že nemám lopatu. A mě trefí. Lopatu. Tohle si vem pro jistotu taky. Oni měli nějaký věci na výměnu, že jo? Zkusím vzít cigarety. Já doufám, že měli nějaké věci na výměnu. Má 20 nábojů. Počka, náboje si radši nechám. Náboje si nechám. Vezmu 10 cigaret, kdyby tam byl nějaký obchodník a vyrážíme na cestu. Městská nemocnice. Tak,
se to jenom musím cítit jako zloděj. Ale zloděj jsem, to je jasný. Ty tam běží rychle. Kámo, tohle to všechno potřebujeme teďka sebrat, kdyby tam bylo cokoliv. Cigára. Všecko potřebujeme. Tady sedí. Že nic. Jo, tohle to potřebuji odhodit. Odházet. Ještě nahoře byla, myslím, jedna zaházená. Teď je tam cokoliv. Bude tam vždycky něco cennějšího, když je to takhle chráněný. Víš, co to je za matron. Doufám, že to nebude soukromý majetek. A dobře, je to taky označený. Léky. Se hodím. A ne, že ne. Tak, ještě vyskoč nahoru, si to dokážeš. Tak, ještě tohle. Pak zkusíme vyměnit ty cigára, když už jsme tady. Ježišmarja, už myslel, že mě jde rozbít dubu. Sice nevím proč, ale... Vždycky, když někdo běží, tak... Sakra, to je neuvěřitelný, tam nic nebylo, hlavně, že nás to nechali odházet, to voda. Zkusíme nic neukrást, ale... Počkej, jo, podívej se to, já se vám podívám, co tam je. Elektrosoučástky... Běhej, běhej, Pavle. Jak nevíš, jak se tam dostat? Ty nic nevíš. Tak, zkusíme ještě toho obchodníka, pojď dolů, ještě že rychle běhá, což je opravdu, můžu se říct, že výhoda. Rychle běhá, tak, to by může něco. Ona bere cigára, tak to běž do prdele. Přijímá jenom léky. Já jsem hrozně velkorysý. Jedny léky vyházet za tolik hovadin, to se jen tak nevidí. Tak tady nemůžeme nic sebrat, pojď nahoru. Jsem obchodníka. Nejsi obchodník. To je ta ženština, byla ještě obchodnice, ne? A se nedostanu. Ještě tady byla jedna holka. Jo, počkej, ona jenom léčila. Jo. To nemá ruku, ty vole. Jo, tady je ta ženština. Jo, mě neklikej na to, abys to... Tam se dá dostat nahoru? Joj. Takže, co máme? Něco málo máme. Pojď sem dolů. Až to půjde, tak všecko vykradem. jako vždy nás to zlákalo, sakra. Ale kámo, běž pryč, běž pryč. Se vám podívám, co tam máš. Taky léky. To je hrozně jakhle okrádat. Ty vole, se nás merčí, tak to bude zajímavý. Jeli otevřít to. Tady fakt nic nemají.
vzít všechno. Zase nedá nic dělat. Alkoholu vyrobíme a budeme hodně veselí. Dobře, vrátíme se domů. Dobrý den, pane. Teď se všecko zroutí. Zroutí se celý svět. Den 27. A máme docela dobrý čas, aby jsme dali ještě jednu noc. Že by žádný výčitky. A říkám, ty hovado, co jsi to všecko... Přepadly nás, ale pohodka. Ale nic. Hodně hladový jde, Bruno. Bruno, běž vylovit pasti. Hladový, lehce zraněný, hladový, smutný. Hladový, lehce zraněný, unavený. Běž spát, kámo, jsi unavený. Hodně hladový. Vezme si poslední konzervu. Počkej, vezmi si tu konzervu. Tak, dáme ještě pastičku. Tak, Bruno. Počkej, my jsme ještě zatopit, co? Jedna, to není zrovna nejlepší. Počkej, Bruno bude vařit, ty běž přiložit. Nám dochází voda. Zas nebude filtr, to je furt dokola, tyjo. Tak, trošku přitopíme. No cože, nemáme filtr. Nemáme filtr? Jak je to možné? Říkám, běhá tak rychle, že jo? Já vůbec nestíhám. Vyjdu pro mnou dva. Podnik nikde, jo. Cigaretek. 19 cigaret. Už je docela dobrý. Tak ho není tady zrovna teplo. Ještě přiložkám. Hele, obchodník. Jako na zavolenou. Co ještě můžeme vyrobit? Co jsme chtěli vyrobit? Potřebujeme hraburdí a dřevo. 100% co nejvíc těle věcí. Tak Bruno, musíš otevřít dveře. Hej kámo, to bys nevěřil, co pro tebe máme. Musíš všechno tohle. Děkuju. A dám ti za to tolik cigaret. Zase tolik ne. Co děláš, prdel? Ještě ti přidám, nevím co, ale přidám jednu elektrosoučástku a ještě ti přidám 4 náboje. Ty vole, kolik za ten bordel chce? To je dobytek. Chlape, ty jsi dobytek. 15. Ach jo, co mám dát? To je teďka docela potřebuju. Ty vole. To budu muset slevit, sakra, mám radost. Bičky. Tak, tím jsme si... Zbavili... A jo, děláme obchod. Náš zákazník, náš pán. Máme jednu pilu. Tadadá. Tak. Já myslím, že nic moc vyrábět nepotřebujem. Svým způsobem. Svým možným zvráceným způsobem. Možná bezpečností dveře, což by bylo fajn. Na který... Počkej, já jsem chtěl tohle. Budu potřebovat příště teda hodně dřeva. Kdybych si vzal s sebou sekiru,
si teda udělám. Takže tady bych ukončil den a vydáme se s někým na do bordelu. Tak, ukončí den. A jak to uděláme? Hladový, unavený. Hladový, lehce zraněný. Čeká, bych tam potřeboval poslat Marka. Dobře, na stráži. Mám to rozdělený dobře. Jo, hledat. Do bordelu. Připravit. Vem si pilu, vem si šperhák. A teďka nevím, on možná chtěl něco obchodovat. Když já jsem zdejka docela zbavil všeho. Vem si pilu, vem si šperhák. A co ještě? Vezmu si tu sekeru a když potkám nějaký nábytek, tak ho seřezej. Tak, to jsem zvědavý. Potřebujeme to dřevo a bude zeleninka. Až teda ještě vyupgradujeme ten to pařeniště. Máme sekiru, takže když potkáme nějaký nábytek, mělo by jít ho... Jo, tohle by s ním mělo jít udělat. Rozsekat. Paráda. Akorát je to časově náročná procedura. Ale, čekat, ještě se tady podíváme dolů. Tady ten nábytek by možná šel rozsekat. Jo, super. Je to je palivo nějaký, dřevo, palivo. Sekera dlouho taky nevydrží, takže se nám uvolní místo v inventáři. Akorát teda ono to celkově tak nějak zabírá místo. Tam nechoď. No tady nahoře by mohlo být ještě. Tak ty netušíš, ty pořád nevíš. Tady už jsou ty borci. Já se tady. Jo, taky se dá rozsekat. Paráda. Seber to. Pober to. Hezky, hezky, hezky. Tak, a teď se půjdeme podívat. Tady. Teď se půjdeme podívat. Tohle se dá rozsekat. Tohle rozsekám všechno. A rabudí máme. Počkej, něco slyším prý. Tady nic není kam. Nástroj se zničil, takže už nemáme sekéru. To palivo, to je taková dementní věc. Paráda. Navíc je zima, takže ono se to fakt hodí. Dobrý den, pane trader. Co nabízíš? Co můžeme vyměnit? 17 dříví. Já bych potřeboval tohle kámo. A... Ty vole. Zase víc věcí ti dát nemůžu. To je jenom blbou konzervu. Tak to ne, no to ti seru. Mám zájem. Ale podívám se hezky tady k tobě. Jak to u vás chodí. Ty to máš na lockpick. Hej, jdi pryč, kurva, to je hezký u něho. Dál nás nepustí, dobytek. Máme toho dost, máme, jsme plný, tak říkám, takže... A kdyby zales, mohl jsem to tady lockpicknout, vole. Zales, vole. Zavři si za sebou. Tak, hodnej kluk. Hodnej kluk. Kluky z bordelu. Ty vole. Ty vole, to se musím něčeho zbavit, kámo. Ty vole, ty to tady mají, vole. Kurva, vyser se na palivo.
Tyjo, tady to je. Já doufám, že ta hra je zapauzovaná. Ty vole, dobrý loot. Potřebujem minimálně tohle dříví. Jsem tam zase nechal všechny to palivo, a to nevadí. Broňový součástky. Vrátím se domů. Hezky, dobře, dobře. To bysme měli. Ukončíme epizodu. Tohle se taky povedlo. Když ho odlákáme i příště, tak to doberem. Rozhodně tam veš by se dalo, tam je nějaká ženská. Zimní období, a kurva. A já jsem odhlazil všecko to palivo. Juu, změna grafiky. Hezké, hezké. Bude minus 10, ne? Ty vole. Plus 5. Jako změna grafiky se povedla. Ty vole, vypadá to hezky. Tak to bude zajímavý, protože... Hladový, hodně hladový. Zase zraněný, ale převezli jsme fakt dost věcí. To bude zajímavý, zimní období a budeme se topit jako blázni. Máme tam dvě paliva a... Co se týká paliva, máme jedno palivo a 34 dřeva, což je dobrý, naděláme nějaký dříví. Ale hlavně uděláme si to pařeniště a budeme moct pěstovat zeleninku a tak dále. A hlavně tyhle bylinky, které jsou taky docela cený. Zimní období. Tak jo, to bych se rozloučil. Teď to bude docela zajímavý. Cože, to musíš jako odházet? Snad ne, vole. Nějak se k tobě nikdo nedostane? Co to je? Jo, můžete to nechat dostat a získat tak vodu. Hezky. Dostávat sníh. To je mazec. A doufám, že nepromrzne moc. Tak to se mi líbí, to se mi líbí. Bude i tady venku, ne? Ne, tady venku ne. Já mám zima. S vámi zkoušíme, když teda tohleto bejka bez možnosti uložení. Na kolik roztopíme. Kotlík. Jo, ty nemáš zas palivo. Ježišmarja. Také to můžeme vyzkoušet, ono asi stejně, budu muset víc zatopit. Musíme nadělat nějaký palivo teda. Palivo ze dříví, 5 kusů. Chvilku strpení, než to vyrobí. Ježíš, co děláš? Bože, tohle přecelkávání. Sem kámo, přilož do kamen. Už je plus 8. Někdo stojí u dveří. Děti, běžte, táhněte, nemám žádný léky ani ublazy. Plus 5. Plus 6. To je mazec. Víc tam toho nedá. Kamna jsou plná. Plus 14. Což je asi relativně dobrá. Tyva, 6 těch budu potřebovat, aby to bylo aspoň 14 stupňů. Not good. Já schválně se ptám, co chtějí zase ty spratkové, tyjo. Ježišmarja, jim dám léky. Zvěku, cože? Táhněte vy, bastardi. Ale bych jim stejně nemohl dát, mám jednu. To je hrozná drzost tohle, tyjo. Ale docela by nám to pomohlo, ale momentálně máme jednu konzervu. Jo, taková je válka. No nic, loučím se s váma, vypadá to teďka hezky a v dalším díle se... Pokusíme bojovat se zimou. Nazdar!